Hezký večer, vítejte v pořadu VIP svět, kde vám přinášíme ty nejzajímavější novinky. Víte, co právě teď hýbe světem celebrit? Pojďte s námi nahlédnout do života těch, kteří jsou vždy v centru pozornosti. Karlovy Vary se na několik dní staly magnetem pro milovníky filmu. Červený koberec, gala večery a slavnostní premiéry. Náš reportér vás teď provede nejzajímavějšími místy filmového festivalu. Herečka Simona Levandovská zazářila v poslední době v několika filmech a seriálech. Štáb VIP světa se za ní minulý týden vydal na filmový festival do Karlových Varů, aby zjistil, jak se herečce aktuálně daří a jaké pracovní příležitosti ji v budoucnu čekají. Teď se podíváme na to, které známé osobnosti jsou u Plotny jako doma. Nahlédneme totiž do kuchyně těm, kteří umí opravdu skvěle vařit. A to je pro dnešek vše. Teď už vás čeká publicistický pořad Vaše peníze, ve kterém se dozvíte, jak se zorientovat ve světě účtů, slev a nabídek. My se spolu uvidíme opět zítra ve stejný čas a na stejném místě na televizi Barrandov. Krásný večer.